Dobrý večer, vážení diváci, začíná zpravodajství televize Morava. Fenomenální úspěchy olomouckého baletního souboru pokračují. Po třetí za sebou se mu podařilo pokořit Hollywood. 8leté baletky Kateřina Dostálová a Klaudie Lacomá se na konci července zúčastnili v Centru světové zábavy neoficiálního mistrovství světa talentů začínajících umělců. Tady pak ve 3 tanečních kategoriích získali dohromady 4 zlaté a 2 stříbrné medaile. Nevídaným způsobem tak uspěli ve velké konkurenci závodnic z více než 40 zemí světa. Tak to jsou ony malé olomoucké hvězdičky, které ohromily Hollywood, Kateřina Dostálová a Klaudie Lacomá. V červenci se rozjeli do Los Angeles na mistrovství světa v interpretačním umění a bez velké trémy si každá z nich suverénně vytancovala po 3 medailích. Já jsem šťastná, že jsem vyhrála a líbilo se mi tam. Mně se líbilo, jak v Americe byly u moře velké vlny, ale velký zážitek byl z toho, jak jsme byli na té soutěži. Jsme z toho samozřejmě velice nadšení a máme z toho velkou radost. Vítězství malých baletek je opravdu nevídaný úspěch. Letos se do soutěže, která je považována za mistrovství světa talentů začínajících umělců, přihlásilo asi 75 000 interpretů z více než 40 zemí světa. Malé baletky tančily ve věkové kategorii 8 až 10 let a právě protože je jim 8 let, patřily mezi nejmladší závodnice. Na choreografiích a na přípravě těch dětí se podílel samozřejmě náš choreograf, režisér Robert Balog, který vlastně drží tu záštitu nad baletním studiem po stránce umělecké. Letos poprvé připravili děti i naši trenéři, Renátka Mrousková a Michal Klapetek. Dívky tančí už od svých 3 let, na významnou soutěž se pak pečlivě připravovali přibližně 2 měsíce. Připravovala jsem se 2 měsíce, ke konci dvoufázově a trénink trval tak hodinu, někdy 2. Doma jsme si cvičila hodinu, někdy 2, někdy 5 a tak. Obě malé tanečnice rozhodně nechtějí usnout na vavřínech, poctivě proto trénují v rámci letního soustředění a připravují se tak na premiéru baletu Lví král. 4 dopravní nehody dnes v rychlém sledu za sebou zablokovaly dopravu mezi Prostějovem a Olomoucí. Na dálnici se nejprve ve 3 nehodách srazily dohromady 2 osobní auta a 4 nákladní. Po zprůjezdění se jen o pár kilometrů dál srazilo dalších 6 aut. Policisté několik hodin odkláněli dopravu přes Olšany a Lutín. Všechny nehody se obešly bez vážných zranění. Případ bývalého náměstka hejtmana a starosty Mohelnice Ladislava Kavříka se znovu vrací ke krajskému soudu. Nejvyšší soud v červenci vyhověl dovolání Kavříka, kterého olomoucký vrchní soud za zneužití pravomocí při modernizaci mohelnické teplárny potrestal letos v únoru podmíněným trestem. Kavřík musel poté opustit všechny vysoké funkce. Soud mu zakázal na 3 roky i výkon funkcí v orgánech místní samosprávy. Nejvyšší soud rozhodl, že verdikty obou předchozích soudů spočívaly na nesprávném posouzení skutků. Moravě budou od zítřejšího rána hrozit bouřky. Ty mohou být doprovázeny přívalovými dešti. Meteorologové proto upozorňují občany, že když se dostanou do bouřky v přírodě, měli by se uchýlit do co nejnižších poloh. Lidé by se také neměli za bouřky zdržovat v blízkosti větších stromů nebo stožárů. Právě na to v minulých dnech doplatilo několik lidí. Internetové stránky Přerovského magistrátu čekají změny a měly by se dočkat nového vzhledu. Kromě struktury webové prezentace se obmění i grafická podoba. Nové internetové stránky Přerova budou splňovat všechny moderní trendy. Nově si budou zájemci moci vytisknout všechny potřebné tiskopisy. Úpravy internetových stránek přijdou Přerovský magistrát asi na 500 000 korun. Akrobati na kolech se dočkají v Olomouci svého zázemí. Nový areál s překážkami jim chce vybudovat město. Vyznavači této freestylové aktivity tak už nebudou muset dojíždět na podobná sportoviště do vzdálených měst. Pardubice nebo Litomyšl. To jsou nejbližší města, kam musí vyznavači freestylové akrobacie na kolech dojíždět za kvalitním tréninkem. Zájemců o tento sport navíc v Olomouci přibývá a proto se radnice rozhodla pro ně vybudovat kvalitní areál. Pan primátor nachystal se svým odborem materiál, který předložil radě, ve kterém se objevily místa, kde by se tento druh sportu na území města Olomouce mohl provozovat bez nějakých velkých jako problémů. Radní už vybrali 3 lokality, které by mohly být pro tento druh sportu vhodné. Sportoviště by tak mohlo vzniknout u základní školy Holečkova v areálu TJ Sokol nebo poblíž Slavonického lesa. První 2 možnosti počítají se zastřešeným areálem. Ve Slavoníně by překážky mohly být pod širým nebem. Nejlépe, co se nám jako tak jevil, tak bylo na TJ Sokol,
což je úplně super místo vzhledem k té pozici v centru a i parkovacích míst, pořádání případně nějakých soutěží. Z tohohle hlediska je to určitě varianta úplně nejlepší. Akrobacie na kolech není zatím pro veřejnost příliš známým sportem. Málo kdo proto ví, že právě v Olomouci začínal závodit teď už trojnásobný mistr světa v tomto odvětví Jan Valenta. Jeho následovníci zájem města o tento sport vítají. Takže pro mě dobrý, budu hodně rád a ocením to, že bude nový park. Bylo by to lepší, protože ty děcka takhle by nelítali po městech, neničili ty památky. Myslím, že by bylo určitě super něco takového udělat. Kde nakonec nové sportoviště vyroste, rozhodne radnice do konce tohoto roku. Potom zařadí investici do svého rozpočtu. Obyvatelé obce Chomoutov sepsali petici, ve které vyjadřují nesouhlas s budováním cyklostezky, která má vést z Olomouce právě přes Chomoutov do Štěpánova. Vadí jim už tak problematická dopravní situace v Dalimilově ulici, kudy by stezka měla vést. Město se proto rozhodlo tento záměr přehodnotit a cyklostezku přesunout o ulici vedle. Podle náměstka primátora Svatopluka Ščudlíka budou v Dalimilově ulici na místo cyklostezky vybudovány parkovací zálivy. Řemeslníci a výrobci z regionu mají příležitost zúčastnit se vánočních trhů ve francouzském Štrasburku. V historickém centru města bude umístěno na 300 stánků a návštěvnost zde každoročně dosahuje 2 milionů. V rámci spolupráce s Olomoucí nabídla štrasburská radnice zdarma možnost prodeje umělecko-řemeslných a rukodělných předmětů pro zájemce právě z Olomouce. Počet míst je omezený, proto je nutno přihlásit se do 27. srpna. Olomoucká radnice chystá publikaci věnovanou své nejcennější památce, sloupu Nejsvětější Trojce. Ve 4 jazykových mutacích bude vytištěno na 4 000 kusů určených převážně k prezentaci města. Celkové náklady jsou vyčísleny na 1,5 milionu korun, z toho 1 milion poskytne grant Ministerstva kultury. Obsahovou stránku publikace, včetně fotografií památky zapsané na seznamu UNESCO, zajišťuje Muzeum umění v Olomouci. Knížka bude hotová před Vánocemi, omezený počet kusů bude určen i do prodeje za dotovanou cenu 150 korun. Do své druhé poloviny se dostal světový šampionát družstev do 14 let, který už po 10. hostí prostějovské kurty. V obou kategoriích má své zástupce také Česká republika. Tenisové naděje ale neměly na kurtech velké štěstí. Dívky v prvním zápase prohrály s Čínou 1-2, když jediný bod zařídila Pernilla Mendézová. V dalším zápase nastoupili proti Spojeným státům a po porážce 0-3 je čekal poslední soupeř ve skupině. Tenistky Srbska nedovolily českým hráčkám ani bod a na domácí tým čekají zápasy ve skupině o 13. místo. Nedařilo se ani chlapcům. S Koreou uhrál jediný bod Adam Pavlásek. Výsledkem 1-2 skončilo také utkání proti Francii, kde Češi vyhráli debla. Poslední zápas proti Peru skončil porážkou 0-3 a to znamená, že také chlapci budou o konečné pořadí hrát v nejslabší skupině. Dnešní vydání Olomouckého magazínu končí, přeji vám krásný večer.